Buenos días, lidi, zdravím vás opět moc a zdrav dalšího videa. Tentokrát je to další video ze hry Metro Last Light. A skončili jsme tady, jak se máme dostat na základnu. Sněh na povrchu to je. Tolik známým drezí nám teď dělají společnost čluny a rybáři. Jeden z nich se objevil přesně pravou chvíli, co nevidět, zakotvíme v Benátkách. Pavel tam už nejspíš bude. Hele, díky kámo za náboje. Jsem docela hodí. Kurva. Ty vole. Fuj. Tohle ještě jsem přežil. Za zábradlí, jo. Ty vole, to musel být blbý. Nová poznámka. Tak co se tady píše? No prostě... Píše se tam, že nějaký lidi se diví, že celé metro není zaplavené. A jiný zase, no... Že prej lidi je asi stejně těžké se zbavit jako Švábů nebo Chris. No. A prostě, že nebylo to nějak moc, že prej v tom je ale něco víc. To jsem asi neměl dělat. Dělej, kámo. Mí plivou kyselinu, ne? Get this, you bitches! Nevypadá to, že by to měl uklidnit. Cít tě svině. Střežar se to... Ten chlap má dobrý hlášť, ale... Kde? Hej, kde jsou? Já nevidím. Dělej, vylez na tu palubu. Oh. To jsem rád, že jsem tady toho týpka potkal. Au. Já nikdy nevím, odkud jdou. Pumpovat, pumpovat, pumpovat. Si děláš prdel. Oh shit. Trošku zrychlujeme, zrychlujeme, zastav to, zastav to. Ty vole. Oho. To je rychlejší než to moje auto. Takže lidi, pokud nastane apokalypsa, taková to asi jako zde. A máte náboje. A můžete si koupit auto nebo loď. Vždycky si kupte loď. S tady těma dynamitama.
Benátky. Jsme v Benátkách. Jak dlouho nahrávám? Sadím se 10 minut tak. Nevím, jak dlouho. Hej, to jsem já, Artyon. S tebou si to ještě vyřtím, ty hajzle. A docela. No. Hele, ryby. Vypadají trošku zmutovaně. Jo. Nechápu, nic jsme jim neudělali těm zrůdám. Julíku. Hele, ale já nejsem žádný gangster. Je to moc tajný, kámo. I když teď asi ne. Já jsem z D6. Ne z té dálnice. Ale z toho tajného bunkru. D6. Aha, tak to jsou garnáti. Tak se jim říká. Aha, ty kde jsou bandiky? Co víš o těch banditech? No, si to tady vyříkejte. Já zatím jdu. A je nějak pěkný je to tu. A D6 je asi nejlepší. Rybáříte. Chudoba. Co to dělá? Je to ten týpek, co zase tady řeže klacky. Ale potřebuji zbrojíře. Příbory. Aha. Tohle je jako jídelna pro seniory. Bez urážky. A tady máš jeden náboj, ti ho dám. Nejsou tady to nás. Kde to je to?
Co je ty? Co je hezle? Stop. Hey, bitches. Tady jsou zápisky, tak co? Dobře, takže Benátky, že prej zaplavila voda tady. Ale, že prej existovalo ještě jedno hezčí místo, co se jmenovalo Benátky. Ale že prej se neví, co se s tím stalo. Víte, jaké Benátky, že jo, v Itálii. Ty si myslí. Halo? Kudy teď, sakra? Tady to. Tenhle paruský název. To je to takový. Každý se tu fláká. Munice. Díky, nepotřebuji munici. Hele, tady jsou nějaký ty. Docela dobrý kšeft, kámo. Co se stalo? Tak nás zahrlo. Ztratil si medvídka. No jo, to už se tak stává. A jestli chceš, můžu dělat něco lepšího než medvídka. A lepší zábavu a sásky než střet po krysách nemáte, co? Za kolko? Koupit? Aka? Kvášníko? Dvojka? Střelka? Tuto bych si koupil a upravil bych si. Laserový zaměřovač. No, toho nechci prodat. Toho bych chtěl upravit. Počkej, kámo, jdu si zastříhat na krysy. Kdy to bylo? Tu je. Osm je to stále, no. Jedna, až i třetí, čtvrtá, pátá. To i ty náboje mají větší cenu, kámo.
Dobrý, kam? Ne, tebe nechci. Ty vole, já se normálně ztratím. To je ten týpek se zbraněma. A tady seš. Upravit. Sniperka se hodí vždycky. A teď kudy? Aha, tak takhle. Hledat Pavla v Benátkách. Tak kam mohl zmizet? Říkali skladiště. Ty už nebůl. A pověsme radši, kde je skladiště, jo? Nemůže být nikde nahoře, nebo? Tady už nic dál není. Jen zapadlý části. Zdravím. Ne, dík, už nechci. Jsem se ožeral teď. Kvalita... Co, to není nebezpečný. Tohle mi naposledy řekl Pavel. Kvalita, co? Můžu už to přestat? Viděl tu někdo skladiště? Hele, pánové, hledal bych tu skladiště. Shit. Dobře, tak kde by mohlo být skladiště? Se tady požeru a teď ne. Zahraj něco. Hezky hraješ, kámo. Kolik tam už máš nábojů? Jo, nějaký se tam najde. Můžeš uhnout? Ztracen v Benátkách. Dobře lidi, tak už bych možná začal povídat, než to najdu. Tak. Takže prý to bude častý, no. To jsem říkal už, a tady už jsem zase byl. A se to je furt styka. Moment. Jo, vlastně. Mám se na to úplně zapomněl, já debil. Tudy. Tudy. Já mám kompas vlastně. Tudy. Tudy.
Ten mě vždycky zavede k cíli. Tudy. Tady to mohlo být někde, ne? Shit, já nemám peníze. Jsem se svetoval. Sakra, proč musel jsem tak dejít peníze? Kudy, tudy, ne? Já jsem to nečekal hned dřív. Dobře. Já už nahrávám poměrně dlouho. To bylo nudné video. Takže nevím, jestli byste ho chtěli trošku prodloužit, anebo už přestat. Ale já přestanu. Stejně bude další díl. Takže pokud se vám video líbilo, což asi nelíbilo, i když prostě dejte like, podpoříte mě s tím nesmírně, taky dejte odběr a koment. To všechno, co říkám u těch minulých videí. Prozatím se s vámi loučí MC. Adios.